Čau lidi, v tomto videu jsem postavil dům na stromě. Dál vám nebudu prozrazovat. Byl bych rád, kdybyste dali like, protože tady to už je 17. Tady je Minecraft série tady z toho světa. A to bude všechno. Užijte si tohle video. Jak můžete vidět, tak ten dům na stromě budu stavět na tady tom velkém džungle stromě. A teď už jdu stavět stěny toho domu. Tady jsem spadnu, nevadí, stává se. Teď už mám základy domu postaveny. Teď musím jít vypálet písek, abych z něj měl sklo.
teď jdu ostříhat nějaké ovce, abych z nich měl vlnu a potom z té vlny měl postel. Teď jsem dostal nápad, že bych mohl udělat prosklenou podlahu. Teď jdu udělat sloupy pod barák, aby to vypadalo, že to ten barák drží. A teď to už jenom vydekoruju. Thank you.
doufám, že se vám tady to Minecraft video líbilo a to bude všechno, takže čau.